že masla nic tam nebylo, no? Jdeme na Japonce. Myslím, že dostaneme. Ano, právě se nacházíme v premium třídě. Paní průvodčí byla velice zaskočena naší krátkou, avšak velice drahou jízdou. Nicméně jsme tu a zdravíme z Neo Expressu. A teď si pojď sednout na své křesílko. Dobrý den, pánové. Dobrý den. Vy musíte být hodně velcí fanoušci. No jsme, chcete nás vyfotit? Klidně vás vyfotím, není problém. No, tak.